Prosím, zatleskejte člověku, který zavře první kolo. Je to skvělý improvizátor, je to velmi vysoký člověk, ale vedle Jeníka už bohužel ne tolik. Je to lektor, je to neúspěšný student psychologie a pábitel Honza Dibitanzo. Jak už bylo nastíněno, já text nemám, takže budu potřebovat tři slova, ze kterých vznikne, tak prosím první slovo. Pásek. Pásek. Smích. Smích. Wikipedie. Wikipedie. Pásek, smích, Wikipedie. Jsem otevřená platforma plná informací. Co zážitek, to článek. A každý, koho potkám, si na edit sáhne. A někdo se i vrací. A pak skrz provazování článků se propisuje do mě skrz síť asociací. Jsem Wikipedie, co ze sponzorských darů světa žije. Prosím, jeden západ slunce, tři pivka, trochu smíchu, ať tady pro vás můžu ještě fungovat, ať tu nezůstanem v tichu. Prosím, pár dalších sponzorských darů všedního okamžiku, ať nemusím si utahovat pásek. Zásek. Všechno, co mám, jsou zvyky, zvyky, pedie, co do tebe od malička svět nalije. A když jsou ty zvyky špatný, tak zbude vzliky, pedie. Kronika smutku, kontaktů, skutků, který ovšem může jiný schopný wikipedista editovat. Propsat se do duší tím správným způsobem a ověřovat zdroje. Být s punkovým křivákem, pak chvíli krojem, pak chvíli sakem, být zrakem mnoha očí a v těch očích vlastní bulvou toho, co už je až tak jakože moc provázaný. Každopádně jeden velký web. Zážitky, čili emocionálně interpretované informace, pro každýho z nás chléb. A každý tak teda sám sebe píšeme. Tak ať nemusíme se furt v historii vracet, kdy jakože dostal si od táty páskem 20, ať nemusí se furt vracet nějaká chyba a hřích, ať je tu spíš smích než ta slza. Buďme všichni společnými editory, co pilně píšou. Buďme si vzájemně sponzory a já jsem třeba měsíc a půl neimprovizoval, mám trošku stuhlý ty svaly. Jsem otevřená platforma plná informací. Co zážitek, to článek. A co se v dalším článku stane? To je na vás, paní, pane. Díky.